Pavel Vrba tedy zahájil úspěšně, 3 zápasy, stále neprohrál se Zlínem, 2 remízy. Už minule to vypadalo na vítězství, vedli 2-0 nad Jabloncem, nakonec 2-2, teď to teda klaplo. Překvapuje tě, Láďo, to jak vlastně začal ve Zlíně? Tak ohlasy z kabiny jsou pozitivní na něj, že ho poslouchají na slovo. On to určitě zkušený trenér je a teď jede do jámy Lvovy, jede do Pardubic. A tam se může rozhodnout, jestli Pardubice zůstanou, nebo... To je o 6 bodů. Ano, anebo jestli budou žít. Takže tam ho čeká maturita. Vítě Lavička je pro mě taky vlastně trenérská legenda, velká osobnost. Jak vnímáš Pavla Vrbu a tenhle jeho krok? Přiznám se, že mě to překvapilo, ale pak s odstupem času musím říct, že se nedivím, že tu nabídku přijal. Jednak si myslím, že chtěl trénovat dál a je to pro něj výzva zkusit jít do klubu, který hraje o holý bytí a uchování se ve Fortuna Lize a zatím si vede dobře, takže... Když se to, Láďo, povede, čeká ho zase třeba nějaké hvězdné angažmá? No to nevím, já si myslím, že ty trenerské místa v České lize jsou dobře obsazený. Tak... Ve Slávii ještě nebyl. No to ne, ale tak myslím, že nebude, doufám, že nebude potřeba měnit něco ve Slávii v létě. Já doufám, že to zůstane tak, jak to je. A možná právě třeba se mu začne líbit v tom Zlíně, tak jako když si je zachrání, tak dostane další prostor na třeba posílení týmu nebo vybudování něčeho dalšího. Myslím, že nedaleko od tam teď bydlí nebo se narodí, něco takového. Takže já si myslím, že právě třeba tohle je angažmá, ve kterém může strávit prostě nějaký další časový úsek. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.